Dobrý den, jmenuji se Filip Barták a pracuji ve firmě Megapixel. Představím vám teď malý kompaktní fotoaparát Canon PowerShot A590iS. V jeho balení najdeme USB kabel pro spojení s počítačem, AV kabel pro prohlížení snímků v televizi, praktické poutko na ruku, dvě základní tuškové baterie, malou paměťovou kartou s velikostí 32 MB a samozřejmě český manuál, záruční list a CD se softwarem do počítače. Tento kompakt nabízí 4-násobný optický zoom a rozlišení 8 megapixelů. Mnohé jistě potěší průhledový hledáček, stabilizace obrazu. Fotoaparát je velice jednoduchý na ovládání a umožňuje i manuální nastavení expozičních hodnot. Je tedy vhodný pro každého, kdo začíná fotit s digitálním fotoaparátem nebo chce malý, jednoduchý a levný přístroj, jež může ovládat i manuálně. Jako dokoupitelné příslušenství bych sem doporučil zakoupit paměťovou kartu a samozřejmě ochranný obal. To vše je možné objednat na stránkách www.megapixel.cz.